Bude válka nebo nebude? Kdo si myslíte, že bude válka? Zvedněte ruku, prosím. Kdo si myslí, že nebude válka? A teď kdo nebude hlasovat? Vy nemáte svůj názor, vy si nemyslíte vůbec nic. Kdo to podrazil mě, já vím. To je otázka, kterou dneska řešíme v podstatě všichni. Takže začneme trošku s teorií. Říká vám něco jméno Clausewitz. Válka je pokračování politiky, násilnými prostředky. Fajn, krásná věta. Co s tím? Jaký jsou cíle války? Co vás napadá? Proč by se měl válčit? Proč by já jako císař, král nebo hejtman Severočeského kraje, proč bych měl válčit? Proč budu zabírat území někomu? Co potřebuji z toho území? Suroviny, výborně. Jaký ještě zdroje můžou být? Dneska se bavíme o energetice, že jo? Takže energetické zdroje. A jaký ještě zdroje? Úrodná půda, výborně. Voda. Co ještě? Lidské zdroje. To všechno, když obsadím, můžu mám k dispozici, můžu využívat. V dnešní době k tomu ještě přibývá jeden faktor, o kterém se nemluví. V podstatě jsou to 4 slova, která dávají dohromady to, co nám říkala tady paní docentka. Žít na cizí účet. Jaký je rozdíl mezi tímhletím a tímhletím vším dohromady? Velmi podstatný. Když to vezmete jenom pocud, tak to území si připojujete ke svému území a s těma lidma pracujete jako se svým budoucím národem. Tohle znamená, že z toho území dělám kolonii. Vyždím, vysaju, všechno seberu, co tam je, zůstane ta poměrnost prostě spálená země. Všechno vyrvat, nenechat nic. Teď se vás zeptám. Slyšeli jsme to od paní docentky, ona mě šíleným způsobem nahrála. Co jsme? Jsme součástí Evropské unie? Jsme součástí Velké říše římské národa německého? A nebo jsme jejich kolonii? Takže jsme prohráli válku, že? Ani jsme nevěděli, jak a prohráli jsme válku. Vrátím se k bezpečnostní otázce. Teď jsem jenom dovršil to, co říkala paní docentka. Bude válka s Rusem nebo nebude? Nebude. Vemte si, že všechno tohleto ve vztahu k Rusku platilo do roku 99. Blbý příklad. Rusko mělo 450 tun uranu 235. Veškeré jejich zásoby, což byly v podstatě půlka světových zásob, byla v Rusku. Teď nevím, jestli to bylo 93. 4. rok, když se začaly demontovat hlavice jeden den. Veškerý uran byl prodán Spojeným státům. Víte, jakým způsobem? Na úvěr. Bylo to takzvané samofinancovatelné. Takže jim ho vlastně předali. No, vzali si na úvěr od amerických bank, aby se to mohlo skompletovat do Ameriky,
Takže výsledek byl takový, že se v tom vzali náklady na ten převoz a všechno, tak mu bylo vyzručně 80. Ostatně to dávno. V celém Rusku nebyl úrovni 130. Rusko v podstatě bylo bez možností jaderné hlavní zbraně. Pokračování další. Jenomže v době, když bylo jasné, že se Rusko rozpadne, když už v Dagestánu začali vykřikovat, že zakládají islámský stát, proto první pokus o založení islámského státu, to není nic nového, to, co dneska vzniká v Sýrii, to už bylo tenkrát. Jelcin udělal jednu věc. Sebral naprosto neznámého šéfa FSB a udělal z něho nechutným způsobem předsedu vlády. Tím způsobem, že bylo zasedání vlády, přišel předseda vlády a on mu říká, kam si to sedáte, tam si nesedejte. Si sedněte sem, Vladimír Vladimirovičky si tam sedněte. Proč? Potřebovali obětního beránka, na kterého by se hodil rozpad sovětský, teda ne sovětský svaz, ale ruská. Sovětský svaz by byl rozpadnutý. To je ta úloha těch elit procesu. To je to, před čím sice paní docentka varovala, nicméně hraje to v dějinách obrovskou roli. Někdy tyhle ty lidi. Jenomže to nikoho nevidíte. Takže Rusko se staví na vlastní nohy. Ono sice ještě nestojí na nohách, ale zvedá se. Odmítá tohleto. Chce za to, aby se platilo. Takže proto přišly sankce. Důsledek sankcí. Dívají se na sobě státní hospodářství. Letos podle moje době najednou Rusko exportuje pšenici. Když předtím bylo závislé na dovozu, dováželo se všechno. Rusové utíkali do Evropy, kde nic není. A oni mají vše. Tak bude válka na Evropě. Co myslíte? Vezmeme to z vojenského hlediska. Existuje číslice 4. Když máte 14% převahu v hlavních druzích zbraní, máte 99% šanci, že vyhrajete. Tam to 1% je co kdyby náhodou. Jaký je poměr sil NATO? Ve vojácích, v tancích, v letadlech, v raketách. Je to vyšší než tohle číslo. Rusko nemá šanci, když zapomeneme na příčiny, čistě, matematicky, Rusko nemá šanci jakéhokoliv úspěchu vůči NATO. Nemá. Nemá tolik vojáků, nemá tolik tanků. Jediné, co má a v čem může ještě konkurovat, jsou rakety. K čemu slouží rakety? Je to útočný nebo obranný prostředek? Jak jo? Jak teda? Protože má protiletadlové rakety, Rusové mají druh výzbroje, který nemá nikdo, a to je pobřežní raketové vojsko. Zhruba 60% raketových vojsk Ruské federace jsou tyhle ty obrané. To znamená, přepí to na svém území a střílí to někam. Ano, mají prostředky útoční, to jsou ty zem-zem. Jo, strategického dosahu. Rusko je v tom, z hlediska Ruska, že všechny jsou dneska v dosahu i taktických prostředků z území Ukrajiny. To, co bylo na Sibiři, dneska je zlikvidovaný, srovnaný, v podstatě nepoužitelný. Nehledě na to, že ty stacionární jsou už dávno kosmickým průzkumem vyhodnocený, takže není problém zničit. V podstatě to, že není válka s Ruskem, ještě do dneška má jednu jedinou příčinu. To jste vy.
Ne, opravdu to říkám, ale to jste vy, lidi, my, lidi, normální. Je potřeba vytvořit záminku k tomu, aby všichni lidi, kteří žijí na území, Evropy, byli přesvědčeni, že Rusko je agresor. To je jediný důvod, proč není válka s Ruskem. Protože historicky všichni víme, že Rusko nikdy neexpandovalo, nikdy nezačínalo žádnou válku. Napoleon do Ruska vlíst, došel k Moskvě a skončilo to tím, že kozáci napájeli koně na Číži. Pak tam byl Hitler, opět se dostal k Moskvě a skončilo to tím, že Kantária vyvěšovala rudý prapor nad Reichstagem. Řekněte mi jeden případ, kdy začalo válku Rusko. Já jsem takový nenašel. Takže aby se dostali mocní tohoto světa zpátky k ruským zdrojům, musí buď udělat převrat státní Rusku, což konec konců není nic, co by se nezkoušelo. Ta dopravní nehoda, která proběhla začátkem září, jestli jste to zaregistrovali, to byl jenom takový výrušný prstíček. Pacha, my na tebe furt jsme připraveni. Možná někdo měl představu, že tam sedí. A nebo se musí začít základní válka. Vracím se zpátky k tomu letu. Má někdo zájem o jadernou válku? Nemá, protože v případě, že bude jaderný konflikt, tak vlastně se nenaplní cíle ty války. Že pokud to zničíte, to území jadernýma zbraněma s rozpadem tisíce let, kdy stovky let tam nebudete moct cokoliv dělat, tak to nemá cenu vést válku, ta válka stojí peníze a ne malý. Už se zeptal paní docent, kdo by to stojí. Takže válka ano, v případě, že podaří se najít záminka. Pro Hitlera to byla vysílací stanice v Lvivicích. Tady už tyhle ty pokusy byly, jo, proč bylo sestřelení ruský letadlo v Sýrii a další. A ještě se vám zeptám, když se potáhne na Rusa, kdo z vás bude ochotný tam poslat svoje děti? Nikdo? Jen jsme součástí Evropské unie? Tak jak to, že tam nikdo nepošlete svoje děti? Že se někomu z nás nechce? A chce se Němcům tam jít? Teď má ještě v paměti Adolfa Hitlera. Chce se Francouzům tam jít? Tím asi taky ne, že jo? Vy taky ještě nezapomněli, jak to skončilo na Polonu. Tak kdo bude bojovat s Rusama? Kde se berete vojáky proti Rusku? No to řek. Používá mozek. Ne, já ho nehaním, já ho chválím. To je přesně ono, ano. Proto jsou tady vojáci Islámského státu. Kolik blbých Ukrajinců bude bojovat s Ruskem? Vemte si, že oni už 2 roky bojují na Donbase. S jakým výsledkem? Kdo další tam bude? Už dělali 6 vln, kdy dělali tu mobilizaci. Jedním utíkem do Čech, do Polska, do Německa. Domů posílali právě peníze.
Mobilizace se dělá tím způsobem, že když těch chlapa, který je ve věku, kdyby mohl být mobilizovaný ve vlaku, tak ho vemou a dotáhnou do rekrutačního střediska. Už se dělají takovýhle smysla na Ukrajině. Bude takovýhle voják bojovat? Zdarme při první příležitosti. Proč budou bojovat vojáci Islámského státu? Proč Rusku? Já si myslím kvůli víře, šíření jakoby islámu. Ano, to může být. Co ještě? Vlastně bude se jim území. Požitky. Vy jste sice vy trošku jiná věková skupina, stejně se dáte tam. Viděli jste film Hvězdná pěchota? Někdo? Děcka vaše na to koukali. Fantastický film. Tam totiž bylo krásným způsobem predikováno to, co pravděpodobně, podle mého názoru, má čekat Evropu. Tam je krásná scéna, kdy, no hlavně kluci se na to koukali, že tam chodí všichni bez šat, holky kluci dohromady, takže to je takový pro kluky zajímavý, líbivý. Ptá se tam jeden druhého, proč jsi šla do armády, proč jsi šel do armády. A holky říkají, já chci mít děti, proto jsem šla do armády. Já chci dělat politiku, já chci mít volební právo. Řeknu to ještě jednou. Já chci mít děti, tak proto musím jít do armády. Já chci mít volební právo, proto musím jít do armády. Tyhle lidi, kromě ideologie, řekněme, si jim slíbí občanství EU. Ne občanství Německa, České republiky, Slovenska, EU. Oni budou nad lidé. Oni nám budou vládnout. Budeme makat. Vod nevidím, no nevidím. Když se naše síly začnou krátit, tak nám bude v důstojný život ukončen, aby jsme nepříliš ekonomicky nezatěžovali společnost. A budeme šťastní, když jim budeme líbat nohy. S takovouhle vizí ani proti se budou. A budou bojovat nejvy. To, že dělají bordel po Evropě, že osahávají na náměstích naše holky, to je všechno jenom to, aby se upevnil, v nás upevnil pocit, že oni jsou občané první kategorie a my jsme druhá, my jsme potroci, my jsme nic. Oni mají právo, my máme povinnosti. To je to, co se snaží v našich hlavách vytvořit. Co s tím? Dá se s tím něco dělat? Já si řeknu trošku rychle do našeho pana Hejtmana. On řekl dvě věci, nebo vychází ze dvou postulátů. První je, osobní odpovědnost, a to druhé je láska. Prosím vás, lásku si nezaměňujte pocitem láska otcovská je to, že ten parkant, když něco vyvede, tak dostane zleva zprava. Láska je to, že když člověk potřebuje obejmout, tak ho obejmout. Když je potřeba mu poradit, tak ho poradíme, když je potřeba mu nakopat, tak ho nakopat. Osobní odpovědnost každého z nás za to, co děláme. To je to, co se vytratilo ze společnosti a to je to, na čem je třeba stavět. Na osobní odpovědnosti. Takže když to vrátím do současnosti,
zvednout zadek jít volbám. To je krok první. A když přijdu k té urně, tak musím být přesvědčen, že toho člověka, kterého jsem tam hodil, minimálně je takový, který je lepší než ty ostatní. A pokud možno splňuje tyhle ty dvě věci. Myslíte, že on mě dělá něco takový, já ho vidím poprvé v životě dneska, jo? To znamená, že bych mu dělal tady nějaký promotion. Poslouchal jsem ho stejně jako vy. Ale on tenhle ten kraj miluje. A já jsem strašně rád, protože já jsem se tady narodil. On je člověk, který prostě je ochotný něco udělat. Já už ho nebudu chválit, aby se začal červenat. Takže jestli válka bude nebo nebude, záleží jenom na nás. Na to, jestli zvedneme zadek a řekneme dost. Volby, meetingy, demonstrace, petice. Jo, teď vaříme polištičku, že jsme udělali spolu petice. Jo, tak doufám, že nám ji podepíšete. To je všechno krásné, hezké, dobré. Je potřeba to udělat. Ale to málo. Protože ty lidi, kteří jsou tam nahoře, co udělají s tou peticí? Vypšou si tady. Když budeme vlákat na náměstí, my to nechceme, my chceme změnit, co oni udělají? To už dvoukrát by nás neslyšeli, já pustí si muziku na vás. Cenu ti, aby začali reagovat, aby nás začali respektovat. Musíme být přesvědčení, že to myslíme vážně a že za tím stojíme celým svým životem, celou svou váhou. Musí cítit z nás sílu. A to je na každém z nás. Protože člověka, který respektuje jenom sílu, nepřemluvíte argumentem. On musí pocítit sílu. A vracíme se zpátky k té ideologii. Já jsem jeden čas svého života trávil v uprchlických táborech. Našich tady zařízení. Migraci. Proušek bych měl spádat zpátky. A ty lidi, takzvaní uprchlíci, reagovali na jednu jedinou věc. Na sílu. Pokud se jim člověk nepostavil jako chlap, tak si s ním doslova, aby písmenem připomenout krátel opakují vytírali zadek. Veškerou pomoc, veškerou snahu o tom my vám přilepšíme, jo? Ten ženský princip opečovávání. To právě jako nutnost, protože to dává Allah. Jediný, co respektovali, byla síla. Přetahuji, že jo. Takže prosím vás, zvedněte zadek, jděte k volbám a mluvte nahlas, jasně a zřetelně, co chcete. To, co nechcete, to víme všichni. A co chceme? Žít v míru, se svým jazykem a tradicí našich předků. Děkuji.